Richard King. I think it's the point he summed up, of course, is very, very important, that we, one of the main purposes of this meeting, as well as the one in Geneva and others, is to really, for all of us to really learn these kind of advocacy points, or these talking points, so that we can go and we can kind of bring some of this information and share it around us and towards governments and towards neighbors and whoever really can take, help us to take a stand for some of these, for the protection of family. I just discovered one downside of sitting up here on this pedestal as compared to sitting at the UN with a nice panel on either side that can't easily pass a note, saying your time is getting shorter and shorter. But I'd like to ask that we try, we have 12 minutes each. I should have said that at the beginning, 12 minutes. So our next speaker is Mrs. Marie, I'm sorry if I mispronounced this, Marie Ozdeska. Ozdeska, there are so many consonants in the Czech language. Huh? She is the director of the National Center for Family. She is a member of the Association of the Centers for Family. She's working daily on the topic of family policy and programs, building programs for families in Czech Republic. So Mrs. Ozdeska, you have the floor. Děkuji za přivítání I za možnost hovořit zde o práci Asociace Center pro rodinu, neboli o práci Center pro rodinu Združení v této asociaci I o Národním centru pro rodinu, které je vnitř sídliště. Centra pro rodinu v této asociaci jsou určitým takovým iniciátorem rodinné politiky na té velmi praktické rovině v obcích nebo ve městech, kde působí. Při jejich práci se často setkáváme s tím, s čím zápasí každá rodinná politika. Být politikou, která oceňuje fungující rodinu. Tato, můžeme říct, práce se v praxi projevuje tím, že práce Center pro rodinu, její důležitost, její legitimitu je potřeba neustále obhajovat. Musí neustále obhajovat důvod své existence vůči politice sociální anebo vůči politice zaměstnanosti. To jsou takové její dvě kamarádky nebo dvě sestry a určitě by byla na škodu obou těch dvou politik, jak té politiky sociální, tak té politiky zaměstnanosti, kdyby rodinná politika neexistovala. A zrovna tak je to s centry pro rodinu. Při té práci se neustále setkáváme s tím, že chybí popis práce rodiče. Každý člověk, když je v nějaké profesi, tak přesně ví, co se od něj očekává. Když se stanu otcem nebo matkou, tak najednou se ocitám v jakési sféře citového vyžití a naplnění svých přání, ale chybí takovéto očekávání společnosti od těchto dvou rodičů. A centra právě na toto chtějí práce mi odpovídat. Myslím si, že tento je ve společnosti ještě stále není dostatečně doceněn. Ani dostatečný množství sociologů se mu třeba nevěnuje. My velmi ceníme práci paní Avy Rasohovšil, která právě říká, že v profesi se cítím být doma, protože přesně znám svoje očekávání, ale když se mě čeká rodina a tchyně, tak jsem velmi nejistý. To se týká hlavně mužů, ale I stále většího počtu žen. To znamená, že je potřeba, aby se opravdu mateřství, partnerství, manželství, aby se stalo tématem, o kterém se hovoří, o kterém se hovoří o jeho úskalých, ale I o jeho úžasných možnostech. A aby vlastně docházelo ne k podpoře rodiny, ale k ocenění rodiny. My jsme se tady s tím úskalým těchto dvou slov podpora a ocenění velmi setkávali v minulém volebním období, kdy byl takový kurz z
jistě oprávněný na šetření a tam se potom uvažovalo, co všechno ještě se bude podporovat. Ale fungující rodina, to je zdroj prosperity společnosti a ta v tomto pravém slova smyslu zasluhuje ocenění a pomoc k tomu, aby vlastně ty svoje funkce mohla vykonávat. Naopak politika sociální potom pomáhá těm, kteří teda na to nestačí. Centra pro rodinu začala svoji prací v přípravách na manželství. Já si myslím, že dneska už je řada těch, kteří tyto přípravy by považovali i v profánním světě jako velmi potřebné, poněvadž mladí lidé často neví, co partnerský vztah všechno obnáší. Ty přípravy se ale netýkají jenom těch, kteří budou mít za měsíc či dva svatbu, ale vlastně mladí lidé by se také na tento život v partnerství, v celoživotním stabilním partnerství měli připravovat. Tyto všechny nabídky centra obsahují nabízí už mladým lidem od 12 let, takové kurzy od 14 let, dělají se přednášky na školách, výchova ke vztahům a tak dále. Další důležitou součástí právě té podpory nebo toho ocenění fungující rodiny jsou programy pro rodiny, jak pro posílení partnerského vztahu, tak také potom pro posílení otcovské role. Dovolím si citovat pana profesora Možného, prvního profesora sociologie v České republice, který říká, že muž žije v rodině své ženy a žena žije v rodině, se kterou není spokojena. Čili to jsou takové krásné charakteristiky toho, jak se mění doba a jak i ti otcové potřebují nacházet svoji nezastupitelnou roli. Máme k tomu zpracovaný takový malý manuálek nezastupitelné rodičovské kompetence. Vůbec doporučuji stránku www.rodiny.cz, pokud je rozcestník potom na ta další změněná centra pro rodiny, rodiny.cz. Další důležitou etapou práce Center pro rodinu je péče o rodinu v ohrožení. To je také taková velmi zajímavá kapitola, samozřejmě může být i smutné potom pokračování. Nicméně každá rodina v rámci svého vývoje prožívá nějaké krize a víme, že krize může být také začátek dalšího kvalitnějšího soužití. A ty krize se v tom počátku nejlépe podchycují právě při té primární prevenci, kdy rodina navštíví nějakou akci a tam vidí, jak žijí jiné rodiny, vidí to, co třeba sama by mohla dělat lépe, aniž by tyto lidi to nějakým způsobem stigmatizovalo, že potřebují pomoc odborníka. Potom samotné pomoci odborníku také nabízí síť poradenství v České republice a i ta centra některá mají mediační služby a poradenství v těžkých situacích. V dnešní době samozřejmě je, jak jsme už slyšeli, takovým společenským fenoménem neúplná nebo doplněná rodina, kde zdaleka nejde jenom o ovdovělé manželské partnery, ale o rodiče, kteří nějakým způsobem zůstali sami. I těmto lidem se Centra pro rodinu věnují. Důležitým příspěvkem práce Center pro rodinu je seniorská oblast. A zde se nepodporuje takzvaná aktivní seniorská politika, jak je dneska modě říkat, nebo se o ní snažit. Ale jde o zapojení té nejstarší generace do rodiny. Nejde jenom o její co nejlepší uplatnění na trhu práce. Je to v dnešní době velmi důležité, třeba v Brně slaví velký úspěch projekt takzvaný Trojlístek, kde se seznamují navzájem nebiologicky příbuzní rodiny a starší lidé, kteří mají zájem na tom, aby byli dědeček či babička na zapůjčení, jak to nazývají na Polsku. Za velmi důležitou považujeme čtvrtou oblast a to je vzdělávání žen na rodičovské dovolené. Jak už tady říkala paní poslankyně Záborská, často se míjí snahy pro rodinných organizací se snahami ženských organizací a těch, kteří chtějí pomoci ženě ze sociálního vyloučení. A míjí se proto, že není možné uvažovat o ocenění rodiny bez speciálního zaměření na ocenění ženy.
A ještě tomu bych dodala, že si myslím, že se málo zdůrazňuje to, jak se péči o rodinu, to znamená, co se týká především, jak je možné sám budovat vlastní psychosociální dovednosti a vlastní rozvoj osobnosti